Určitě jste si všimli, že jsme na vás vykoukli úplně z nového kanálu. YouTube kanálu. No, ano, přesně tak, takže nezapomeňte odebírat. A zvoneček někde klikněte, oni to furt přehazujou. Tam. Vole, máš něco? Já? Na úvod? Já jsem nešel ani scénář. Ty něco máš? No, upíry. Jaký upíry? No, Vampire Masquerade, Bloodhunt, ty ho nemáš. A ty jsi nedostal přístup. Prima Cool uvádí herní pořad Replay. Dnes vyrazíme do Prahy sát krev, zabojujeme o zlatou medaili a nakonec dojde i na terénní nákladňáky. Vítejte u herních novin. Už během léta se po dlouhém vývoji konečně dočkáte ambiciozního remakeu legendárního System Shocku a jeho tvůrci vypouští další a další záběry. Nejnovější ukázka potvrdila příklon k akčnímu pojetí, včetně brutálního oddělování končetin. Slibně vypadají také nové minihry nebo dynamický soundtrack. Snad už se brzy dozvíme přesné datum vydání. Sony oznámila takzvanou režisérskou verzi svého loňského samurajského hitu Ghost of Tsushima. Ta vyjde už 20. srpna a bude obsahovat řadu vylepšení ušitých na míru PS5. Tedy nejen vylepšenou grafiku, ale také podporu haptické zpětné vazby na ovladačích DualSense. Čas ale vývojáři využili i na lip-sync pro japonský dubbing nebo na rozšíření příběhu o nový ostrov. Nová edice bude v prodeji na obou generací PlayStation. Milovníci barevných kostek si mohou zahrát novou hru LEGO Builders Journey. Ta vyšla už předloni na platformách Apple a nyní z nenadání dorazila také na PC a Switch. Ovšem pozor, nejde o typickou LEGO. Tentokrát svět kostiček ožil do poetické logické hříčky, která vás nadchne svou pohodovou atmosférou a nápaditými hlavolami. PC verze podporuje také ray tracing, díky němuž vypadá grafika opravdu uchvatně. Populární mlátička Streets of Rage 4 se rok po vydání dočká hodně zajímavého rozšíření. Už tento čtvrtek dorazí balíček tří postav se zbrusunovým survival režimem. Hráči se dočkají také nových pohybů, nepřátel, zbraní, tréninkového režimu nebo extra vysoké obtížnosti. Tedy spousta obsahu pro skvělou hru, kterou byste si neměli nechat ujít. A na závěr tu mám jednoho namakaného tučňáka. Přesněji mega tučňáka ze hry Dreams, ve které mohou kreativní hráči vytvářet v podstatě libovolný obsah. Vývojáři Dreams ze studia Media Molecule nyní společně s komunitou pracují na velkém projektu, do kterého se už teď můžete přidat také jako vývojáři. Vypadá to na pořádně nevyzpytatelné dobrodružství plné bláznivého humoru. To už je ale pro tento týden všechno. Další čerstvé zprávy najdete na webu. Sezóna Mercedes-Benz Virtual GP 2021 pokračovala osmým závodem. S formulemi se jezdci vydali na legendární okruh do belgického Spa. Start vůbec nevyšel jezdcům Entropiku, kteří vyráželi z první řady. Nejprve Matouškovi proklouzla spojka. Podstata zase chyboval v první zatáčce. Do vedení tak proklouzli Koreny z Esetu a také Nejedlík v barvách benziny Odlen. K ním se rovnou připojil také Lukáš Přáda z ERT a trojice svedla parádní souboj kolo na kolo. Tentokrát sice nedošlo na hromadný karambol, o kolize ale nebyla nouze. Hned ve druhém kole se do problému dostal Matoušek, když se scelil Krejču ve voze Mecha All For Sim. Zcela nevinně se v podobné situaci ocitl také Krejčův kolega Limon, a to kvůli chybě Davida Přády z týmu ERT. Krátce na to chyboval na čele jedoucí Nejedlík. Jen o pár zatáček později ale jeho noční můra pokračovala. A to, když ztratil kontrolu nad vozem, narazil do zdi a ze závodu musel předčasně odstoupit. Do čela se tak posunul Lukáš Přáda z ERT. Neměl ale ani zdaleka vyhráno. Podstata se parádní stíhací jízdou prokousával polem kupředu a chytrou strategií v samém závěru zdolal právě Přádu. Lukáš Podstata z týmu Entropik si tak připsal další vítězství a překazil Přádovi vítěznou šňůru. Ten se umístil na druhém místě. Pódium doplnil ještě Erik Vizi z týmu Lenovo Legion. Šampionát nyní čeká letní přestávka. Do ní z nejlepší pozice vstupuje Podstata s celkovým počtem 171 bodů a náskokem 17 bodů na Lukáše Přádu. Virtuální závody se vrátí koncem srpna, a to na italské Monze.
Máme tady vampírskou maškarádu a přichází nový Battle Royale v upírském prostředí a máme tady možnost si dokonce popovídat s Aren, která si to zahrála. Takže co, je to dobrý? Hele, mně se to strašně líbí, já nevím, jako za mě osobně je to asi jediný Battle Royale, který mě nějakým způsobem zaujal, protože prostě jednak jsou to upíři, což je takový jasně, že jo, ale samozřejmě odehrává se to v Praze a opravdu jako reálně fakt poznáváš ta místa, což je skvělý, jasně. A nadávaj tam? Cože? Nadávaj tam česky? Nadávaj tam česky, jo. Je to korektní? Záleží, co je pro tebe ta nadávka, která už jako korektně není. Okay, no, pokračuj. Nicméně jsou tam takový prvky, jako že třeba potkáváš lidi na ulici, který mají různý archetypy, řekněme osobnosti, a na základě toho, když je jako vysaješ, tak získáváš třeba bonus do melejčka, nebo třeba rychlejší regen, a jako HPček a takhle. To je třeba zajímavý. A celkově se mi líbí ta svižnost té hry, protože ty jsi samozřejmě schopný šplhat po barácích, skákat po střechách. Aktuálně jsem si vyzkoušela vlastně tři typy těch jednotových upírů s tím, že jeden tam byl takový jakože trošku jako svižnější, neviditelný, má nějaký jako zařízení, který trackuje ostatně tak dál. A celkově opravdu je to velmi svěžný a velmi pěkný. Já bych to pochopil, takže tam jsou jako i NPCčka. Jsou tam, tak stojí tam lidi na ulici, jsou to NPCčka. Protože to normálně v Battle Royale moc není, že jo? Tam nevím jako o tom, málo že by to kdy, bylo. Málo kdy jako bývají i NPCčka, který jako doplňují to prostředí. A to by mohlo být docela zajímavý pro někoho, jo? Že určitě. Řada lidí třeba, nebo i já vlastně, jakože jasně je tam akce a podobně, ale vlastně to prostředí je takový strašně umělý, že jo? Je to takový jako... Bývá to takový, tak, no. Takový zvláštní, víš, že prostě máš ohromný ostrov, že máš nasázený to baráky, čtyři různý prostředí a konec, jo? Tak ale tohle, musíš... jak je to v takových jako reálnějších kulisách, by to mohlo dávat jako dobrý dojem. No ono ještě ke všemu, nejenom, že tam jsou NPCčka jako takový, ale jsou tam ještě vojáci, kteří střežejí třeba nějaký jakoby lepší loot, jo? Takže takhle. Ty jsi ještě vlastně jako, ty máš ještě výzvu v tom, že můžeš si jako sebrat na začátku lepší loot, ale musíš přežít ty vojáky, že jo? Takže je to takový jako, že Battle Royale, roguelike možná, trošku jako kompetitivní? Tohle to nechám na divácích. Uvidíme. Jo, v Praze je baze. Teda, pokud si tam zrovna nedávají dostaveníčko upíře ze hry Bloodhunt a nenarušují noční klid vysávání nebohých kolem jdoucích. Už je to tak. Battle Royale potkal maškarádu a po prvním uzavřeném alfa testu to vypadá, že nás čeká parádní řežba. Základní recept zůstává stejný jako kdekoliv jinde. Postupně se zmenšující mapa, sbírání zbraní, munice a dalšího vybavení. Cíl zůstat jako poslední a dát si sklenku nulky negativní k večeři. Tady ovšem veškerá podobnost končí. Vampové jsou agilní, nebojí se výšek a v rukávech mají poschovávané aktivní i pasivní speciální schopnosti. Třeba náš oblíbený Nosferatu Saboter se dokáže zneviditelnit a hází okolo sebe pasti se smrtícím plynem. Vypadá sice jako Voldemort po bouračce a sem tam někoho rafne, ale jinak je to zlatíčko. Zasazení do Prahy ale neznamená jenom to, že v obchodech se suvenýry najdete české vlaječky. Všude na vás pomrkává rodný jazyk a všechno má takový povědomý nádech. Výhled na noční Pražský hrad a Petřínskou rozhlednu potěší každého domorodce a hlavní nádraží jakoby z turistické brožurky vypadlo. Mapa se samozřejmě musela přizpůsobit hratelnosti, takže detailní kopie centra v měřítku 1:1 jsme se nedočkali. I když kdo ví, s čím hra v budoucnosti přijde, protože potenciál je tu obrovský. Architektura novodobého starého města navíc dělá ze střech bojiště plné komínů, výklenků a dalších překážek, za které je možné se bez problému schovat. Šplhání po domech a skákání z jednoho na druhý je naprosto plynulé a hlavně zábavné. Dolů do ulic tak budete vyrážet hlavně pro obsah obchodu a dodávek. Jo, a taky pro občerstvení v podobě nic netušících a česky mluvících občanů. Celou dobu je přitom potřeba dodržovat pravidla maškarády. Zabijete civilistu nebo vás někdo zmerčí při dělání nadpřirozených skopičin? Hra vám na záda namaluje terč a na hodně dlouhou minutu z vás bude lovná zvěř. Někteří lidičkové mají dokonce chutnější krev než ostatní a jsou zdrojem speciálních bonusů. Mňamka. Bloodhunt má zkrátka dobře potenciál. Na to, že jde teprve o alfa test, už teď všechno běží až překvapivě dobře.
Vývojáři ho navíc chtějí rovnou vydat v režimu free to play, takže o hráče by taky minimálně ze začátku neměla být nouze. Jasně, bude to chtít ještě vychytat spoustu netopírů. Jestli to ale takhle půjde dál, World of Darkness univerzum by se snad konečně mohlo dočkat hry, za kterou se nebude muset stydět. Máme nové sociální sítě. Najdete nás na Facebooku pod adresou replay.tv.cz a stejně tak na Instagramu. Na YouTube si vyhledejte Replay herní pozad. Celý týden rozdáváme velmi zajímavé ceny, tak se k nám přidejte. Za okamžik nás čeká Tiny Tina Wonderlands a mě zajímá, protože vím, že Borderlands si samozřejmě odehrál. Který z těch dílů je takový nějaký nejzajímavější pro tebe? Ale za mě dvojka, na to mám asi 500 hodin. Trojku jsem jako dojel, ale nějak mě to jako nedrželo tolik. Možná si za to můžou ty charaktery 4 nebo tematicky ty DLCčka. Jako ve dvojce právě Tiny Tina, která je vlastně předchůdcem pro Wonderlands, tak byla i kritikama oceňovaná, tak mě bavila jako nejvíc. A jsem právě hodně zvědavý na Wonderlands, jak skloubějí vlastně ty mechanismy vlastně toho střílení a té magie, protože v Tiny Tina to bylo tak jako lehce, tam to bylo v podobě jako granátů, že si metal blesky a podobně. A Tiny Tina Wonderlands by měla jít trošku dál a hloubš právě do toho, do té magie a spellcasting a jsme jako hodně zvědavý, jaký to bude. No. A nebude ti chybět takový ten právě ten prvek toho Borderlands, co se týče i té tý krajiny, co se týče těch zbraní jako takových vozidel a takhle. Já nevím, jak to tam bude. Ani ne, ono Borderlands právě dvojka měla spoustu různých jako prostředí a no to, tam je to ve výsledku jedno, kde hraješ. Hlavně chceš prostě grindit, je to lucentrický FPS, RPG, Diablo v úzovkách a to tě baví, že? To tě pohání a všechno to kolem je vomáčka, byť samozřejmě musí je dobrá. Ale jako ty chceš hlavně, že ho grindí, aby jsi silný. Takže ve výsledku se prostě těšíme. Jo. The Vault Hunters. Play the game. Vybrat nejoblíbenější postavu z Borderlands je těžší než soudcovat soutěž Královen krásy. Během tří hlavních dílů série se objevil dostatek hrdinů, kteří by bez problému utáhli vlastní spin-off. Autoři ale mají jasno a sází na bláznivou puberťačku, která se poprvé objevila ve dvojce. Tiny Tina už jednou v popředí děje byla, to když dostala rozšíření Assault on Dragon Keep. Teď se chystá rozjet bláznivou akci ve vlastním stylu v samostatné hře Tiny Tina's Wonderland. Ačkoliv půjde o příběh z univerza Borderlands, včetně pár společných prvků, hra nebude nijak zasahovat do trojky, protože se odehraje v mysli ústřední postavy. To dovoluje vývojářům posunout zajeté standardy komiksové série a porušit nepsaná pravidla. Hrdinové se opět chopí brutálního arzenálu palních zbraní, který tentokrát doplní variace středověkých mečů, kouzla místo výbušných zařízení a amulety propůjčující speciální dovednosti. Blíže tradičním RPG bude jak hlavní padouch Dragon Lord, tak zástup nepřátel čítající draky, skřety a oživlé kostlivce. Dobovou atmosféru pak podtrhnou mapy s pevnostmi, ruinami, jeskyněmi a horami, které by zapadly i do Skyrimu. Že nepřijdeme o milovanou šílenou nadsázku připomíná jak jednorožec sobě dračí kat, tak skvěle vybraní dabéři postav. Tiny Tina's Wonderland zůstane věrný looter-shooter žánru. Každý úkol a každá mise budou znamenat vidinu lepšího vybavení a povýšení útočného levelu na nový stupeň. Abychom se v hlavě z bláznivé roubířky nestratili, dostaneme možnost kooperace až pro 4 hráče. Ta se ostatně bude hodit i po dohrání příběhu, protože endgame obsah má být silně znovu hratelný. Zatím to nezní vůbec špatně a nový směr může Borderlands jedině pomoct. Bohužel se ho nedočkáme dříve než příští rok. Sledujte náš web. Denně tam najdete novinky z herního světa, skvělé trailery a soutěže pro registrované. Dejte si do bookmarku replaytv.cz a budete stále v obraze. Myšleno informačně, ne v televizi. Připravte se vzlétnout do oblak. Hledá se pohotový pilot s odvahou sestřelit nejednu letku, zneškodnit raketové silo a potopit ledoborec. Důvod? Přísně tajný. Pravdou je, že Cloud Cutter na příběh zcela rezignoval. Je to ale zábava. Rychlá a adrenalinová zábava, která testuje vaše reflexy.
přesně tak, jak to od arkádové střílečky čekáte. Jasně, tenhle žánr byl in naposledy v minulém století, kdy se bez něj neobešla žádná maringotka z automaty. Strach z něj mít ale nemusíte. Manévrování stíhačky je tu snadnější, než uřídit odrážedlo po dětském hřišti. Letíte vpřed a neustále střílíte. Ze všeho nejdůležitější je ale kličkování a uhýbání před masivní přesilou. Do toho sbíráte bonusy zlepšující vaši palebnou sílu a těšíte se na zajímavé souboje s bossy. Tak přesně takový je i Cloud Cutter od malého českého týmu. Jednoduché principy překládá do výbušné moderní grafiky. Na jedné straně tu nechybí výzva a motivace k překonávání rekordů, na straně druhé je hra velmi přístupná a gaučový multiplayer, tak s chutí zakusíte s kýmkoliv z rodiny. Cloud Cutter možná až zbytečně moc klouže po povrchu a počet misí mohl být větší. Hra si neklade vysoké cíle, určitě má i své mouchy, ale jako arkádová explozivní střílečka plní svou roli beze zbytku. Olympijské hry Tokio 2020 vyšlo v roce 2019 pouze pro Japonsko, vzhledem k tomu, že je situace jaká je, teď se to dostává do světa. No, jako olympijské hry za mě teda ne, děkuji. A co ty? Ne, hele, já nevím, je to přijde taky jako zbytečný. Tam je problém, u olympijských her je problém, že ta licence je sakra drahá. A ten budget je pak úplně vyšťavený a zbytek těch peněz vlastně pak ta hra vypadá tak, jak vypadá. Jako ona to není jako bošklivý, jo, ale vlastně cítí, že je to taky jako low budget fulozovka. Takže zaplatíš to logo, zaplatíš ten no text a jako pak hale. No ne, ale tak ty sportovní hry, tam je problém, že máš vysoce kompetitivní hry, dobrý, úspěšný, FIFA, NHL jako podobně, ty to hrajou po netu lidi a je to super, jsou to velký fanoušci, že jo, prostě tak sportu. A na druhé straně máš prostě lidi, kteří jsme třeba jako my, nebo prostě běžný hráči, který jako sport OK, ale je to spíš typu jako party hry a na to Nintendo třeba dělá dobrý jako hry, jo. Mario Golf, tenis. Jo, nebo nějaký závody, cokoliv. A je to víc takový jako casual s kámošema v gauči a je to zábava, ale tohle je takový něco mezi jako nevím, takový seriózní, ale zároveň prostě nuda, to jako to zajímá, že tam běháš nechce. Prostě, hážíš voštěpem, jako, já nevím, jako proč. Olympiáda v Tokiu začíná už za pár dní a tak samozřejmě dorazila také oficiální videohra. Můžete v ní soutěžit za Českou republiku v 18 různých sportech a disciplínách. Ty byly vybrány rozmanitě a najdete v nich nejen klasické atletické disciplíny, plavání, box nebo tenis, ale i netradiční disciplíny, jako závody BMX, sportovní lezení či plážový volejbal. Pochválit můžeme také prostředí. Sportoviště vypadají autenticky a všude na vás dýchá olympijská atmosféra i s její určitou sterilností. Nejvíc vás jistě zajímá, jak se jednotlivé disciplíny hrají. Ovládání je vesměs jednoduché a snadno pochopitelné. Soutěžení je hodně rychlé a za pár minut je po všem. Jako vždy jde o rychlé reflexy a šikovné prsty. Něco vám sedne, jindy budete v rozpacích, občas si budete ťukat na čelo. V gaučovém multiplayeru hře dokážete lecos odpustit, ale sami po prvotní zvědavosti ztratíte zájem, protože hře citelně chybí jakýkoliv příběh nebo kariéra. Hrát můžete opravdu jen jednotlivé disciplíny a tak brzy pochopíte, že jde o pouhou kolekci miniher, která vás dříve či později otráví. Trpí na technické nedostatky a naprosto rezignuje na jakoukoliv hloubku. Některá designérská rozhodnutí jsou až absurdní. Ať už jde o společné soutěžení mužů a žen, nebo o postupné odemykání některých herních principů. Oficiální videohry vydané k olympijským hrám nikdy nebývají kdo ví jaké šlágry, ale stejně nás pokaždé překvapí svým nevyužitým potenciálem a neobratným designem. Sega se ale znovu spokojila s účastí a vůbec netoužila vyhrát nebo aspoň podat důstojný výkon. Tak snad za rok v Pekingu. První placené rozšíření pro Watch Dogs Legion si nezahrajete jako součást základní hry. Hezky ho z menu nastartujete úplně zvlášť,
a příběh vás pak vezme ještě před události hlavní hry. Vše se ale odehrává ve stejných kulisách. Město je stále působivé a pokud vás i předtím bavilo projíždět se věčně mokrými ulicemi Londýna, má to pořád svoje kouzlo a stejnou osobnost. Osobnosti má prostředí rozhodně víc než páreček hlavních hrdinů. Věčně zamračený Aiden Pierce pronáší drsňáckou expozici chraplákem, jen aby ho v polovině vystřídal vyšinutý ranch plný nedospělého humoru. Jestli vás obě postavy bavily v předchozích dílech, užijete si jejich přítomnost asi i tady. Ale zatímco do ulítlejšího zasazení dvojky ranch seděl stejně jako Aiden do temnějšího příběhu jedničky, tady jsou oba elementy vrženy do generického děje, který jejich charakterům příliš nesedí. Příběh velmi neoriginálně vypráví o zlém mladém technologickém géniovi, který se z moci svěřenému studiem informačních věd rozhodl zotročit lidstvo. A to pomocí robotů, do kterých chce nainstalovat lidské mozky a porazit tak stárnutí. Aby toho patosu nebylo málo, celý zlotřilý plán potřebuje k realizaci nevysvětlenou svítící krabičku, kterou Wrench na začátku hry štípne. Do všeho se ještě přimíchá Aidenův synovec a zápletka je na světě. Upřímně řečeno, je přesně tak hloupá, jako to zní. Rozhozením hratelnosti mezi dvě známé postavy se navíc Bloodline okrádá o tu nejzábavnější mechaniku základní hry, kterou bylo verbování a vylepšování vašeho týmu z řad obyčejných lidí. Mise opakující se jako přes kopírák a stereotypní hratelnost tolik nevadila, když jste to jednou vyzkoušeli za babičku a podruhé za hasiče. A i když jsou od sebe Aiden a Wrench dost odlišní, v porovnání se základní hrou je struktura rozšíření zkrátka mnohem méně zajímavá a stejně nudná jako příběh, který vypráví. Looks like this person was selling contraband optics. That's a bomb maker's client list if I've ever seen one. V rubrice update se obvykle věnujeme jen velkým updateům a malé balíčky obsahu přehlížíme. Ale u SnowRunnera musíme udělat výjimku. Zdejší druhá sezóna totiž začala dvěma novými vozidly. Nejsou to ovšem vozidla ledasjaká. Do garáže přibyla Kačena a Drtikol, tedy modely 805 a 813 od české Tatrovky. Oba nákladňáky si udělali jméno především v armádním sektoru, pro který byly primárně vyráběny. Menší z vozů musel zvládat náročný terén a přitom utáhnout těžký náklad. Ve hře je tak ideální jako průzkumník, který se správným vybavením nezná hranic. To 813 pronikla do všech odvětví, kde se vyžadovalo monstrum schopné nést jakoukoliv nástavbu. Drtikol se tak objevoval nejenom jako nosič raket, ale i jako tahač letadel, stavební nákladák, jeřáb nebo hasičský vůz. Je tak trochu škoda, že hra má jen své tradiční nástavby a nepřidala nějakou z tehdejší doby. Převedení Tater do SnowRunnera je parádní. Jsou detailní, a to včetně interiéru, kde vás okamžitě pohltí jednoduchost druhé poloviny minulého století. Nechybí ani typický zvuk V12, při kterém se stromy sami klidí a rvou se z kořenů. Nový balíček vozidel sice ke hře nepotřebujete, ale jestli obdivujete československé stroje, mít ho prostě musíte. Tento týden tady máme netradiční soutěž o netradiční produkt. Je nám teplo, potřebujeme se schladit. A k tomu nám pomůže tady tahle ta chladící jednotka Eldonex. No, když do ní dáte led, tak bude chladit jako drak. No vedle chladěj, to už má jednu. Tenhle týden hrajeme o multifunkční ochlazovač vzduchu Eldonex Arctic Ice od firmy Eldonex, který do soutěže věnoval Connected. No co, kvalitní chlazení potřebuje každý. A tuhle mašinku během vln veder oceníte nejen vy, ale i vaše herní stroje. A jak zní otázka pro tento týden? V jakém městě se odehrává hra Bloodhound? Pošlete SMS na číslo 906 0613 ve tvaru RE mezera A, pokud si myslíte, že v Brně.
a pošlete SMS ve tvaru RE mezera B, pokud si myslíte, že v Praze. Každá správná SMS vyhrává 150 korunový kupon u našeho partnera Alza.cz. Celý červenec navíc soutěžíme i o dvě herní sady značky Niceboy. A co v nich najdete? Kompaktní mechanickou klávesnici Oryx K300X, sluchátka Oryx X700 Legend s prostorovým 7.1 zvukem, optickou myš Oryx M666 Demon, stylovou velkou podložku pod myš Oryx Pad XL a jako třešinku na stole kompletní mikrofonovou sadu Niceboy Voice Handle. Dnes už bohužel musíme končit, ale příště pro vás máme nachystaný jeden super rozhovor. No a s kým bude? Popovídáme se s vývojáři The Last Oricru, což je akční RPGčko, trošku líznutý sous a bude to hodně cool. Takže se mějte krásně a hrajte s námi. Everybody know I'm you know when it click, click, boo. Try to send it, send it, send it, send it, send it. Run, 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 run. Cool.